Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Vím, a slibovala jsem, že natočím něco dřív a omlouvám se všem, kteří čekali, jestli náhodou nevyhráli knížku. Dozvíte se to na konci tohoto videa a budu losovat hned dva vítěze, protože tohleto je wrap-up za říjen, takže budu losovat výherce knihy Illuminé, ale bude to zároveň i wrap-up za listopad, takže potom vylosuju i výherce knížky Assassin's Creed. Proč ta dlouhá odmlka? Inu, jak víte, jsme zavřený doma, že jo? No, já pracuji v knihovně a tam se toho taky moc extra nedělo, takže jsem si přibrala takovou, řekněme, další činnost a dělám videa pro městskou knihovnu v Praze. Nechám vám tady nahoře odkaz. Někde. Najdete trojici videí s Klárou Smolíkovou, zejména pokud máte děti mladšího školního věku, tak si myslím, že by vás tyhle ty videa mohly bavit, protože je tam takové zajímavé vtipné tvoření s vynálezem Alvou, s knihožrouty, výprava do začarovaného hvozdu a další strašně super aktivity. Je to právě pro děti tak zhruba od 5 let do 12, myslím si, že si tam každý něco najde. Teď už ale k samotnému wrap-upu. Za říjen jsem přečetla 5 knih a v listopadu 3. V tom listopadu tam bylo víc audioknih a komiksů a protože těch komiksů už je dohromady 5 plus něco, co bylo předtím a něco ještě, co bude potom, tak si myslím, že nazrál čas na další komiksový speciál. Ale nepředbíhejme. Teďka jsou tady knížky. Mám je skoro všechny vedle sebe. A hned první, kterou vám chci ukázat, představit, je Tesla Noir od Lukáše Vavrečky. Ještě v září, zhruba v půlce, jsem se účastnila křtu této knihy, takže ji mám podepsanou. A tedy od Lukáše a zároveň na tom křtu byl i kmotr této knihy Pavel Renčín. Byl to takový trošičku komorní křest, i z toho důvodu, že se rozjížděla další vlna covidu všude kolem nás. A já jsem z této akce byla narychlo odvolána, protože můj manžel mi přitáhl covid z práce, takže upřímně doufám, že jsem za tu krátkou chvilku nestihla nikoho nakazit. O tom ale nechci teďka mluvit, chci mluvit o Tesle. Je to noirový příběh, noir máte to v názvu, a Lukáš má hodně dobře nastudovanou tuhletu dobu. Jedná se o alternativní historii, za předpokladu, že někdy na konci 19. století se jedna jistá událost stala jinak než v našem reálném světě, takže tohleto, co se odehrává ve 30. letech 20. století v New Yorku, tak vlastně jsou tam trošičku jiné technologie a je to hrozně dobře vymyšleno po té stránce světa. Po té stránce příběhu přiznám se, že mě ta knížka až tak moc nechytla. Nicméně dočítala jsem jí úplně nadšená z toho, že ten svět prostě, ty vynálezy a politika a jak to všechno do sebe zapadlo. To na tom bylo úplně super. Já jsem četla už i Lukášovu předchozí knížku Mezopotamis, která byla hodně podobně prostě skvělá na svět, ale trošičku slabší, co se příběhu týče. Zejména pokud máte rádi tyhle ty atmosférické věci a odpustíte prostě to, že ten příběh není dokonale strhující od stránky 1 do stránky 350 něco, tak rozhodně Teslu jo. A myslím si, že by to byl i zajímavý jako vánoční dárek, pokud znáte někoho právě, kdo víte, že má rád noirové věci, kdo víte, že má rád takové ty vynálezy, technologie a tak dále. Po Teslovi určitě koukněte. Druhou knížkou je Stín nad Trevírem od Bena Aronoviče. Tohle to je knížka, která sice spadá do série Řeky Londýna, ale není úplně jeho součástí. Přiznám se k jedné věci. Já jsem z Řek Londýna četla jenom první 3 díly. Řeky Londýna, Měsíc nad Soho a Šepot podzemí. To znamená, že mi teď v současné chvíli 4 díly v sérii chybí. Přesto jsem si Stín nad Trevírem přečetla. Protože k tomu, abyste pochopili tento svět, způsob, princip, fungování, všechno, tak potřebujete v podstatě mít načtenou pouze tu první knihu, vědět, kdo je to Peter Grant, vědět, jak a že ta magie tam funguje, existuje a tak dále, vědět, kdo je to Nightingale, ale nic víc, protože tenhle příběh se odehrává v Německu a má tam úplně jiného vyšetřovatele. Trošičku
je typově, no vlastně spíš hodně typově Peterovi podobný a stejně tak policistka, která se tam potom mihne, tak má v letschems podobný osud jako Leslie. Ale vtipná taková hříčka tam je, vyšetřovatel se jmenuje Tobias Winter a ta policistka, kterou k němu přidělí, je Vanessa Zomerová, takže on je zima, ona je léto. Prostě jo. Je to taková klasická Aronovičovská záležitost, prostě pokud ten jeho styl a svět máte rádi, tak je to něco, co do toho absolutně zapadá, ale zároveň je to natolik specifická věc, že si myslím, že prostě pokud vás ten první díl Řeky Londýna nechytl, tak tahle knížka už to nemá moc jako prostor napravit, přece jenom ona má necelých 200 stránek, takže taková víceméně jednohubka pro fanoušky Řek Londýna. Za mě dobrý. A teď to máme jedno takové trošku vykročení z mého komfortního rámce. Vůbec netuším, proč jsem tuhle knížku si jako vybrala. Ale stalo se. A je to Posvátné místo. Je to tedy New Adult romance, v podstatě erotická novela, která je velmi zajímavá tím, že její protagonistka je dívka, která studuje medicínu, ale ve svých 20 a něco málo letech je stále pana a chce si to udržet až do manželství. Jenomže potřebuje absolvovat jakýsi seminář o sexu a v tom jí má pomoct fešný instruktor tantrické jógy a jak víte, tantra je především o prožívání vlastní sexuality, takže prostě tenhle ten námět je dokonale vtipný už od samého začátku. Ten střed těchto dvou světů, tedy dívky, která je silně věřící a muže, který je idolem ženských nejen srdcí, tak prostě to napětí v tom funguje a je tam dokonce jedna scéna jako silně erotická, která má asi 30 stránek, je to úplně neuvěřitelný. Já jsem si tuhle tu knížku vybrala pro takovou hru, kterou jsme absolvovali se skupinou blogerů a youtuberů, booktuberů, takže jsem z ní i četla úryvky, pokud vás zajímá víc, tak vám zase tady nahoře nechám odkaz k Incognito Readerovi, bylo to živé vysílání a já jsem teda plnila úkoly právě z této knihy, takže pokud máte rádi tento typ literatury, tak určitě jo. Dokonce ani nevadí, on je to druhý díl série, já jsem ten první nečetla, ale teď už to rozhodně napravovat nebudu, protože víceméně všechno, co se dalo, tak jsem si tím vyspoilovala, jsou tam jiné postavy, ale i ty původní se tam mihnou. Takže tak, no. Další knížku, kterou bych vám ráda představila, je Republika od Davida Zábranského, což je knížka, která vyšla v rámci Velkého knižního čtvrtku v říjnu a já jsem ji hned přečetla. Takže, trošičku překvápko, no. Zanícený knihkupec mi, když jsem jí dávala na Instagram, k tomu napsal, jakože tohle by ode mě fakt nečekal a přiznám se, že já taky ne. A je to takový trošku paradox, protože je to knížka z novinářského prostředí, která je volně inspirovaná vraždou Jana Kuciaka. A zcela očividně se tedy odehrává na slovenském území, ale autor se snaží vyvarovat tomu, aby to tam na férovku řekl, ale prostě ze všech možných náznaků a jmen a místních názvů je to naprosto úplně jasný. Nicméně, tato knížka je velká fraška, velká nadsázka a v podstatě chápu i hlasy, kterým se knížka hodně líbí, i hlasy, kterým se knížka hodně nelíbí. Mně se knížka líbí, bavila mě, strašně se mi líbil závěr, vyloženě zvrat, který autor udělal na posledních, a to ani není stránka, to je možná poslední odstavec. Mě fakt srazil do kolen a chechtala jsem se ještě hodně dlouho, ale je nutný u toho čtení pamatovat, že to, co on si myslí o novinářském prostředí, jakým způsobem funguje, tak je to jenom to, že si autor myslí, že takhle novinářský prostředí funguje, ale ono takhle nefunguje. Tu knížku četl můj muž, který je novinář a v tom novinářském prostředí se poměrně dost vyzná a v podstatě jí dal 2 hvězdičky s tím, že jako tohleto si absolutně vycucal z prstu, přestože jako Zábranskýho má načtenýho podstatně víc než já. Ale já jsem se do toho začetla jako v podstatě do takové pohádky, je to fabulace, je to prostě úplně neskutečný kousek a zajímalo by mě, na čem Zábranský ujíždí, jako tenhle recept na ty drogy bych asi chtěla někdy. Tak
A poslední knížku, u kterou chci zmínit, že jsem ji dočetla asi posledního října, tak byl Prokletý, což je druhý díl série Alex Verus, kterou jsem dostala v rámci spolupráce s Phantom Printem jako e-knihu už někdy v létě a já jsem, myslím si, že na přelomu srpna a září četla ten první díl, takže teďka jsem teda v říjnu dočetla ten druhý. A musím říct, že jak mě ten první vlastně, nechci říct zklamal, ale neuspokojil, tak ten druhý už proti němu prostě pecka. Celkově svěžnější, dává víc smysl, boje jsou lépe popsané, prostě všechno tam funguje tak nějak jako líp než v té jedničce. Nicméně tu jedničku k tomu, abyste pochopili dvojku, potřebujete, protože se tam dozvídáte o tom, jak ten svět funguje, seznamujete se s těmi postavami, takže jedničku se určitě přeskočit nemůžeme, pokud si chceme užít tuto daleko lepší dvojku. Je to tedy příběh z Londýna, současného leč alternativního, funguje magie a jsou tam různé magické frakce, spolky a tak dále, prostě takové různé souboje. No, ale Alex se snaží tvářit jako Švýcarsko, zůstat tam někdy uprostřed. Zároveň má učnici, která mu do obchodu přivede týpka, který si tam jaksi najde magický artefakt, který by se mu nikdy neměl dostat do rukou a rozjíždí se úplně neskutečný šílenství kolem hledání a navrácení tohoto artefaktu. Prostě tak, to je hodně ve zkratce to, o čem to je. První díl tedy průměr a ten druhý, který jsem teďka dočetla, moc lepší. A jdeme do listopadu. Já jsem listopad začala rereadingem, a to rereadingem Skleněného trůnu, který jsem četla před asi tak 4 lety. A teď nedávno jsem si pořídila tuhletu krásnou pevnou edici, takže jsem se do té knížky pustila znovu, prostě jsem dostala chuť na něco takhle strašně easy. A musím říct, že i po té době s tím odstupem a s tím, co dalšího jsem od série Massové přečetla, tak musím říct, že mě Skleněný trůn překvapivě pořád bavil. Rozhodně v porovnání s Dvory, kde ten první díl je v podstatě hloupej, tady ten první díl dává smysl pořád. Bavilo mě to. A já jsem tady v té sérii se, myslím, nikdy nedostala za třetí díl, takže si říkám, jestli já si nedám jako předsevzetí pro příští rok, že se pokusím tady sérii Skleněného trůnu dočíst. To mi přijde jako celkem fajn nápad. Další knížka byla opět e-book, byl to Instalife, což je knížka, která je z větší části složená z rozhovorů s Instagramery, nejenom tedy knižními, prostě všemožnými, ale najdeme tam i Lucii Zelinkovou a Jakuba Pavlovského, známého jako Bookscalling, takže i tady z toho našeho knižního světa tam někdo je. Jsou to vložně takové klasika rozhovory na téma, co jsem dělal v dětství a jak jsem se dostal k Instagramování. Zároveň jsou některé ty kapitoly proložené povídáním od expertů, což je vlastně ta informačně asi nejpřínosnější část. Jinak je to spíš taková fanouškovská záležitost. Já jsem si tuhle knížku koupila jako e-book a to zejména z toho důvodu, abych vyzkoušela grafické zobrazení, barevné PDF-kové knížky, prostě graficky náročnější na barevné čtečce, což tedy můžete vidět ve videu, ve kterém testuju barevnou čtečku, takže vám tady zase nechávám odkaz. Každopádně ta knížka prostě hodnotila jsem jí víceméně průměrně, protože vyjma těch několika částí, které jsou jakoby naučné, mě nic zásadního nedala a to z toho důvodu, že já většinu těch Instagramerů prostě vůbec neznám. Přečetla jsem si Lucku, přečetla jsem si Jakuba, přečetla jsem si úplně všechny vlastně v té knížce. Objevila jsem tam jeden nebo dva zajímavé profily, které jsem potom začala sledovat, ale prostě víc toho pro mě nebylo. Takže Instalife, fanouškovská záležitost a to je všechno. A poslední knížka je Vražda není hra, což je druhý případ Flávie de Luz. A je to knížka, kterou já jsem tady za sebou měla už nějakou dobu, docela dlouho, půjčenou teda z knihovny. Jak je asi patrné z toho, co všechno se tak tady za mnou vyskytuje, tak svoje předsevzetí snížit počet knížek půjčených z knihovny na asi tak 20 nebo 25 se mi do konce roku rozhodně nepodaří. Ale právě Flávie je jedna z těch, které teda můžu teďka vrátit. Ta erotická věc předtím bude druhá, čímž se mi sníží počet o 2. Zpátky ke Flávii. Je to detektivka, vidíte detektivku, pro čtenáře tak zhruba od 10 let. Četla jsem ten první díl už před poměrně dlouhou dobou a v podstatě si ho nepamatuju. Flávie jako samotná je hrozně vtipná, chytrá osoba,
na to, že její asi tak 11 nebo kolik, tak se prostě vyzná v chemii, vědech, v různých prostě v záležitostech a tohle to je na tom hrozně super. Že ten autor vlastně s ní strašně předběhl dobu a vůbec mi přijde, že i mentální vývoj, ale ničemu to nevadí, protože Flávia je prostě chytrá holka. Ale jinak ten příběh, ten případ samotný je strašně ukecaný a vlastně mě moc nebavil. Jako dočítala jsem to víceméně na sílu, takže musím říct, že hlavní hrdinka je tam na tom asi tak jako jediná pozitivní a jinak je to celý takový zvláštně zmatený, nevím, co bych k tomu řekla. Do dalšího dílu už se asi pouštět nebudu. A ještě než se pustíme do losování toho, kdo za říjen a za listopad si z knižního banketu odnáší knížku, tak bych vám ráda ukázala svoje čtecí plány do konce roku. Jsou to všechno knížky, které mám teď momentálně rozečtené. A to je Mateřský kód, což je celkem zajímavá věc. Jsem tedy už takhle za půlkou ve dvou třetinách a tu jsem získala k recenzi přes Fantazimak, takže potom dlouhý psaný text najdete tam. To je teda knížka, kterou určitě dočíst musím, proto ji mám tady na vrchu. Druhá věc, kterou dočíst opravdu chci a mluvím o ní v mém videu nepřečtených knih, který z konce srpna, je Převrství u pomerančovníku. Já jsem stále v půlce. Takže mi zbývá přes 400 stránek do konce. Trošku se stydím. Já tu knížku číst chci, ale prostě tím, jak je náročná, tak zároveň nechci. Já nevím, jestli je to pochopitelná věc, ale prostě... Možná to bylo i tím, kolik práce jsem měla v práci. A že až teďka budu mít za pár dnů dovolenou, tak už bude víc klidu na ní. A třeba se do ní pustím. No nicméně jsem si právě radši vzala kratší texty, takže jsem sáhla po feministkách, které nenosí růžovou. To je právě to, že to jsou ty kratičké úryvky, které mě prostě neunavují číst. Přečtete si jednu, dvě, tři, pět a je to vždycky záležitost víceméně na pár minut. Tady jsem teda taky v půlce a musím říct, že ty jednotlivé příspěvky mají hodně proměnlivou kvalitu. Jsou tam příspěvky, u kterých si říkám, že tady Scarlett Curtisová, která tu knížku sestavovala, tak oslovila svoje kámošky a řekla jim, ať něco se píšou, ty na to zapomněli, tak jim to připomínala, hele, zítra je uzávěrka, takže prostě něco se smolili. Jako opravdu jsou tam kvalitativně horší a lepší texty, jsou tam texty, které moc hezky začínají a tak podivně končí, což byla třeba konkrétně Keira Knightley, kdy si říkám, jako proč v tom úžasném stylu, ve kterém to rozjela, proč to nedokázala dotáhnout až do konce. Ale každopádně knížku teda taky chci ještě do konce roku dočíst. No a poslední věc, u které teda se obávám, že si ji ponesu do příštího roku a taky už jsem o ní mluvila, tak je Call It Dog od Marley Rode. A tam jsem teda stále spíš v první čtvrtině. Možná pětině dokonce. A je to angličtina, složitá pro mě angličtina a já ještě zejména pokud jsem unavená, tak anglicky čtu maximálně pomalu. No a bohužel audiokniha není, abych mohla skočit tedy do audioverze, takže s tímhletím se fakt musím prokousat. Dala jsem si pro letošek i nějaké předsevzetí na knížky přečtené v originále, takže abych tohleto předsevzetí splnila, tak bych tu knížku potřebovala dočíst. Fakt si myslím, že vzhledem k tomu převorství se mi to asi nepodaří. Tak. Pyramidka knih, kterou jsem si tady na vás dneska připravila, tak už na mě padá. Takže, jdeme losovat. Výherce. Ať se dvou knížek aspoň zbavíme. A jako první si vylosujeme výherce reading copy knihy Illuminé. Je úplně nová, nečtená. Je získaná v rámci úplně prvního humbuku, na kterém jsem kdy byla a který vůbec proběhl. Takže, protože byl v říjnu humbuk další, tak nabízím tedy tuto reading copy a tu získám. Čárka. A hned v zápětí si vylosujeme vítěze knížky Assassin's Creed, která je taktéž nečtená. Získala jsem ji jako přílohu časopisu Pevnost, se kterou jsem spolupracovala jako dobrovolník na Pevnostkonu, takže prostě občas se u mě nějaké takovéhle poklady objeví. A protože Assassin's Creed úplně nehodlám číst, tak ji posílám dál a získá ji. A získává ji Hanka. Takže výhercům píšu mail, doufám, že se mi ozvou zpátky, jinak se o tyto knížky podělíme v některém z příštích kol příští rok.
A to je pro tuto chvíli všechno. Gratuluju výhercům, budu se těšit u příštího videa. Samozřejmě bude zase audioknižní wrap-up, těch audioknížek jsem poslouchala mraky. A tak vůbec. Takže nezapomeňte dát odběr, like, takové ty věci tam kolem. Mějte se krásně, užijte si Vánoce, pečte cukroví, čtěte a pa pa. Je to taková klasická Aronovičovská klasika. Klasická klasika, dobře.